já vás zdravím další video a dnes tady máme bubble tea, už jsem si ho otevřel, je to Hello Bubble Tea, mám kuličky borůvka, mango a jahoda a broské. Chutná mi toto bubble tea, je dobré, ochutnáme ho. Ještě jednou je to Hello Bubble Tea. Originál, je to prý londýnský čaj, ale já jsem byl v Londýně a vůbec jsem ho tam neviděl. Ano, tohle ne, ale Bubble Logi. Jaký mi nejvíc příchuť mám? Mám rýmu, takže posmrknu trošku. No, rýmu mám. No, Bubble Tea, příchuť mám melon, který mám nejradši melon a dešeň. No a je to, když se najdete na web stránkách tohle, halotea.cz a na Facebooku tady. Tak doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, ukážu aj, budu si teďka kupovat kýbl těch kuliček, takže asi mangový, uvidím. A doufám, že se vám video a budu natočím vám aj, jak se to vyrábí, tak dobře, tak jo. Tak doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, dejte like. Mě potěší, nebo budu mít radost i z odběru. Díky za skvělých 10 odběratelů a čau!